Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Přemýšlíte, jaké je vaše poslání? Jak najít své poslání? Jestliže přemýšlíte, jak najít své poslání, v tomto článku si projdeme tři způsoby. Minulý díl tohoto e-mailového programu Research Mentor Challenge jsme zakončili tím, že váš život je opravdu váš, a takže si s ním tudíž můžete dělat cokoliv, co vy sami chcete. Ale zároveň by váš život měl dávat nějaký smysl. A to zejména vám. V dnešním díle naleznete tři způsoby, jak odhalit své životní poslání, čím svému životu smysl dáte obrovský. A zažijete pocit nekonečného naplnění a motivace. Vyzkoušejte prosím způsoby, jak najít své poslání všechny, protože je více než pravděpodobné, že se vám podaří vaše poslání objevit pouze s jedním z nich, a to tím způsobem, který se vám jeví vyšší. Když však vyzkoušíte všechny, budete moci vzájemně porovnat výsledky. Proč je dobré poznat své životní poslání? Dříve než se podíváme na tři způsoby, jak své životní poslání odhalit, pojďme se nejdříve podívat na otázku proč. Je stále více a více lidí, kteří své životní poslání hledají. Pravděpodobně jste jedním z nich, a proto jste přišli na tuto stránku. Možná sami přemýšlíte o tom, proč jste se narodili, jaký je smysl vašeho života, co tady máte za svůj život udělat. Nalezení vlastního smyslu života a odhalení poslání je opravdu důležité. Často k nám takové úvahy přicházejí v období, kdy je tak trochu cítíme, že už delší dobu stojíme na místě a nemůžeme se pohnout kupředu. Nebo máme pocit, že nám nic nedává smysl a jako bychom určitým způsobem žili povrchně. Najednou cítíme nutkavou potřebu po tom, že bychom to chtěli změnit. Je důležité si říct, že touha po nalezení svého životního poslání je naprosto přirozená a trápí lidi od počátku věku. Mnozí filozofové se na ní snažili najít svou odpověď celý svůj život. A člověk, který není jen pohlcen konzumem dnešní doby, a nebo jim je už unaven a prozře, chce svou odpověď nalézt rovněž. Proč je vůbec dobré znát své poslání? Jednoduchá odpověď je, že lidé si dnes čím dál častěji uvědomují, že se nenarodili pouze a jen proto, aby šli do školy, získali práci, založili si rodinu, zasadili strom, odpracovali si svých 45 let svého života, postavili dům a dožili se v něm důchodu. Ale chtějí od života něco více. A nejspíše to také souvisí s všudy přítomným rozvojem a pokrokem. Tedy souvisí to s něčím, co už před časem popsal psycholog Abraham Maslow ve své slavné Maslowově pyramidě potřeb, podle které má každý člověk pět základních kategorií potřeb. Fyziologické potřeby, potřeba bezpečí a jistoty, potřeba lásky, přijetí a sounáležitosti, potřeba uznání úcty a potřeba seberealizace. V dnešních podmínkách má většina lidí plně pokryty fyziologické potřeby, stejně jako potřebu bezpečí a jistoty. A tak míří k naplnění vyšších potřeb a jednou z nich je právě potřeba seberealizace, do které patří právě nalezení osobního poslání. Jak tedy najít své poslání? Zkuste tyto tři způsoby. Začněte otázkami, které vás nasměřují. Nebo také zkuste jít na to přes váš vztek či frustraci. A nebo na to přijdete skrze proces automatických odpovědí. Jestliže vás téma najití vašeho poslání zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den!